Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry What Remains of Edith Finch. Po lehce depresivním minulém příběhu o Gregorim. Ale Don tady nemá, jsem si ani nevšiml, že tady nemá postel už takhle jako povlečenou. Tak se přesouváme k Gasovi. Gas byl asi docela sígr, takový frajde. Kolik mu bylo, že když zemřel? 13, ty kráso. Wow, ok. Pohotovostní evakuační plán, pravidla, domácí pravidla, zákaz hraní si venku bez povolení, zákaz otevírání dveří cizincům, žádný bordel po setmění, no messis, asi jo, messis, bordel, nevím. All chores before dark je jakože všechny taky ty domácí práce před setměním. A respektujte ostatní. Jo, koukám, že jsem byl docela hodně velký vojenský blázen. Styčování vlajky 7.30 ráno, snídaní je 8 ráno. Chvilka klidu, nebo ten... budíček, sakra, to druhý. No prostě čas jít spát v 11, nebo ve 23.00. Povinnosti. Dawn. Zametat odpadky, vynášet. Gas. Vytírat a posekat trávník. A Greg být dítětem. Rutina. What the fuck. Přeskok přes švihadlo 100krát. Skákající ten panák 150krát. Taky ten jumping jack, jak dělají vždycky v amerických filmech ty vojáci. Kliky 100krát. Crunchy jsou dřepy. Asi jo, 100krát. A běh k poštovní schránce a zpět. Rutina, to je jako denní rutina. The fuck. To musel být teda hodně. Jo, tady mají ty. Oh, tady mají stěnu horolezeckou. Já se nemůžu podívat vejš, ona nemůže víc zaklonit hlavu. Spacáky, švihadla. Okay, ty skřínky, no, teď jsem to chtěl říct, ty skřínky tady, ty kráso. To vedle jak, tyhle jak tábor vojenský. Ještě dá se vylíst potom? Jo, dá, ale já tam nechci ne. Máma se přestěhovala nahoru do loftu, když bratři zemřeli. Tehdy to bylo nejdál, nebo kam se mohla dostat. Ale jdeme na Gase teda se podívat. Báseň pro Gase. To nebudu překládat tohle. Který vždycky říkal, že svatba je špatným nápadem. Náš otec nikdy nedokázal udeřit děti, alespoň ne silně. Předtím, než můj bratr odseknul, že bude mrtvý předtím, než uvidí svatbu na našem dvorku, v naší zahradě. Ohoho, tak tohle je dobrý. Akorát to ovládání je takový, myší by to bylo lepší, ale budiš. Oh. Já je musím otočit. My father made him come, of course, but Gus stood far apart, just flew his kite and bottled up the storm inside his heart. Můj otec ho samozřejmě donutil, ale Gus se držel dál. Jen si hrál se svým drakem.
a dusil to uvnitř sebe. Snažil jsem se mu to vymluvit, ale i přesto, že ji nikdy neviděl, tvrdil, že nepotřebujeme nevlastní mámu. To jsou ta slova, která si pamatuji. Počkej, musíme se taky podívat, co se tam děje. Okej, takže... Počkej. Takže po smrti Gregoryho, Kay odešla. A jsem zůstal sám s dětma. A vzal si... novou mámu, nebo co? Nebo what the fuck, co se děje? Jo, to byl takovýhle totem, what the hell? Wow, to je hustý. When the time for photos came, Dad ordered him to come here. But Gus declined and as a sign held up his middle finger. Když přišel čas se fotit, táta mu rozkázal, pojď sem. Ale Gus odmítl a na znamení mu ukázal prostředníček. Vítr se rozfoukal a panikařící husa se objevila a zase odešla, což je to asi nějaký přirovnání, ale všichni lidi, kteří cože, but all the humans did that was go inside that day was ale všechno, co lidi ten den udělali, bylo, že šli do stanu. No, okay. Ale písmenka. To prostě začal foukat vítr, přišla bouřka a celý to rozbor. Začal pořádný slejvák, ale nikdo se, zdá se, nebál, že příroda zničí stan, který otec tak krudli, to je jako, že tak nahrubo postavil. Tohle je super. Tohle je super, hele. The thunder sounded much too close and full of angry power. But all my father said to this was make the music louder. Hrom zněl příliš blízko a plný zloby. Ale jediné, co můj otec řekl, zesilte hudbu. Hrajte hlasitěji. Ne, na druhou stranu. Wow. Wow. O to připíchlo? Ne. I wish that I could truly say I thought about you on that day. Out there on the beach alone, just you, the wind. Sea and foam. But I didn't. Until we found you. Ah, oh, shit. A to odfouklo někam. She never talked about him, but mom told me once if I was a boy, they were going to name me Gus. Nikdy o něm nemluvila, ale jednou mi řekla, že kdybych byl kluk, tak by mě pojmenovali Gus. OK, takže Gus je to na svatbě odfouklo. Úžasný. Tady jsou další básně nějaký, nebo co to je? Jo, to jsou kondolence asi. Dobře, jdeme nahoru. Wow. Jako jestli ta hra skončí, že ona zemře, tak to bude asi... To nebude pěkný. Ale nic jiného se asi úplně nedá očekávat.
Ona se, jo, ona se přestěhovala sem, ok, to je docela pěkný. Stala se z ní hippízačka asi no jasně, no. Indie na protest proti otci, vojenskému mozkovi, začala studovat Bibli. A vlastně ten její manžel Sanjay, tak int, že jo, indický jméno. Dawn a Sanjay. Počkej, takže my, Edith Lewis a Milton jsou takový míšenci v podstatě. My jsme se víceméně nikdy ani neviděli pořádně na fotkách, jenom tak lehce jsme viděli toho Miltona na nějakých těch, ale tam to nebylo úplně poznat a Lewis je taky to nebylo úplně poznat a sebe jsme vlastně neviděli snad ani. Náboženství byla z další věcí, o které máma nikdy nemluvila, ale myslím si, že jí to hodně pomohlo, když táta zemřel. She spent a summer building houses in Calcutta, where she met my dad, Sanjay. Strávila léto stavením domů v Kalkatě, kde potkala mého tátu Sanjaye. 10 způsobů, jak se naučit kriticky myslet. Ha, další odběratel. Vítejte, díky za odběr. Já to mám sice graficky vypnutý, ale zvukově to mám furt zapnutý. Sakra. Náboženství, věda, matematika, historie. Kde pomocné ruce vytváří bezpečná místa. Děkujeme. Co je to len z toho? Places to visit. Místa, která chci navštívit. Taj Mahal. A ty dvě, tam to druhý je Red Fort asi, a to první nevím. To do, udělat. Buy, koupit školní knížky. A něco. Suitcase. Get, asi sehnat nějaký kufr. Tady je úryvek z Bible. Lukáš 10.25, 10.37, 15. Nemá někdo po ruce Bibli? Po ruce Bibli? A ona měla telefon tady zavedený, to je hustý. Ta myš stará! Wow! Hustý. College application, přihlášky na vysokou školu. Ona chtěla jít na univerzitu do Nového Dýlí. Ne? Asi jo? Bangladeš? Ne. Zavolat mámě a babičce jednou týdně. To je studentský průkaz? Jo, studentský průkaz ze střední školy Orca Island. Dawn Finchová. Senior. Tohle je super, tohle je super. Já jako možná si říkáte, jo, tak jdi dál, co se tady zdržuješ, no tak, ale všechny tyhle ty věci někdo vytvořil za nějakým důvodem, nebo vytváří to ten obraz té postavy a je dobrý si to projít, podívat se na to, protože někdo si s tím dal práci a není to tady jen tak pro srandu. Červen 1987. Skopírovat pas pro dobrovolnické centrum, tady zabalit. Let do Indie. Svatební dary. James, ok. Dobře, zajímavé. Tady mohla si jít dolů hezky. Co tady? Nic. Dobře, tak jdeme ven. My mom moved to India a week after graduation and got a job teaching English. Máma se přestěhovala do Indie týden po maturitě a asi teda maturitě, oni nepíšou. Možná to bylo po státnicích. A začala tam učit angličtinu. No počkej, kdy se narodila, víme to? Je tady datum? Jo, střední škola, 86, 87 a 87 let, takže po střední škole letěla hnedka do Indie. Lewis se narodil o rok později. To nestrácela čas. Jo, teď už jsme hodně vysoko.
Teď už jsme v těch přístěncích, jak to tady přistavoval, nastavoval. Teďka ještě ne tohle, ale tohle už je přijít takový ten hnusnej. Tahle nějaká kaplička. OK. Schody, no schody, neschody. When my dad died, I don't think mom knew where else to go. Když zemřel můj táta, myslím, že máma nevěděla, kam jinam jít. Dawn. Jsem si jistá, že Edie byla ráda, že ji měla zpět. Tady měl zahrádku, to je hezký. Miltonovi to moc nešlo, koukám. Lewisovi to šlo docela. Dawn. A vidět děti zase v domě. Už byla ráda, že viděla zase děti v domě. Tymian, Máta, Sage, úplně nevím, co to je. A Bazalka. Okay. Sage, není to Saturajka? Dům se musel trochu zvětšit, ale Edie si už na to zvykla. Ale tohle je jako pěkný, jo? Takováhle jako zahrádka, tohle, ale jako bál bych se, že to není úplně stabilní. A na chvíli všechno bylo v pohodě, skoro normální. Oni se učili to doma. Ha. Možná proto jsou všude ty knížky? Že by? Násobilka. Objektivně analyzuj, nikdy se nepřestávej učit, nic nepředpokládej, respektuj kritiku a ptej se na těžké otázky. Nebo pokládej těžké otázky. Naše rodinná historie, fakta nebo fikce? Edith. Barbara Gus, Sven Mollis, Sam, Calvin, Odin, Gregory. Louis. Rules. Ale netrvalo to dlouho. Klasifikace živých věcí. Kletba. Mýtus. Odin Finch. Historie. Od Edith Finchové. No, to jsem si myslel, že to bude vodní. Vědecké metody. Pozorování. Otázky. Výzkum. Hypotéza. Experiment. Data nebo údaje a závěr. Záchranné práce skončily katastrofou. A to zemřel taťka asi. Ty photoshopnutý obličeje jsou vtipný. Nebo celý to taky photoshopnutý. Ale ona napsala knížku. Učit a naučit se. 7 způsobů, jak vytvořit plnohodnotnou třídu od Dawn Finchové. Luterán, nebyla luteránka, to v tom se úplně nevyznám. Pravděpodobně evangelík asi, že jo, ale do toho jsem nikdy moc nezabředl. Oh, shit. Začátek konce byly Miltonovi 10. narozeniny, kdy mu Edie dala hrad, což bylo asi tohle. Teď se můžeme podívat tou škvírou, no jasně no, oni jsou ve všech Poté, co Milton zmizel, jediné, co za sebou zanechal, byla místnost plná kreseb, nebo maleb. No. Každá místnost má takovýhle kukátko. To jsme minuli. 92 se narodil a dosud nezvěstný. A je, mi to ukládá. To nevěští nic dobrého. To nevěští nic dobrého. Hezký modely. To je hezký.
I think Edie was happy to finally have another painter in the family. Myslím si, že Edie byla šťastná, že konečně měla dalšího malíře v rodině. A vůbec nejenom malíře. Ale je to pěkný. Hlavně se mi líbí, jak se stylizuje ten text hnedka automaticky. Je super. To je paráda. Tak se podíváme na Miltonův příběh. Milton Finch v kouzelném štětci. Počkej, jak to mám? Jo, takhle. Jo. To jsme taky dělali jako malí. Wow, ale samozřejmě to nebylo takhle dobrý. Čím jsme dělali jen taky ty stick figures. Taky ty obyčejné postavičky, jak skákali a stříleli kolem sebe a mělo to tak pár snímků. Tohle to bylo hodně dobrý. Byli mi 4, když Milton zmizel. O Miltonovi se teda stále nic moc nedozvídáme. Tamhle loď. Tam je celá loď. Hele, blížíme se ke konci. Vypadá to. Kam? Teď? Zase zpátky dolů. Zřejmě. Mom spent months searching for my brother. Then she sealed the doors. Máma strávila měsíce hledáním mého bratra, pak zapečetila dveře. Cokoliv Milton našel v domě, máma nechtěla, aby se to dostalo ven? What the hell? Co tady? Tam bude Milton schovaný, ne? Nikoho nikdy nenapadlo jít dokola. tak nic. OK. Že by nás čekal závěr? To ještě asi ne. To je docela výška. Kde se bere ta elektřina? Máma určitě vinila Edie, ale Louis vinil sám sebe. After he graduated, he just spent more and more time in his room until mom got him a job at the cannery. Po maturitě strávil víc a víc času ve svém pokoji, až mu máma našla práci v té konzervárně. Tak se podíváme do pokoje Louise. Everyone always told me to stay out of Louise's room. Oh. Except Louis. Všichni mi říkali, abych se držela dál od Louiseova pokoje, kromě Louise. Hezky. Dobře. To má jako loď udělaný. The fuck. Teď už tady ta architektura začíná být mírně absurdní teda. Jako je to hezký, ale je to šílený. Tak, vlezeme k Louisovi do pokoje
A Lewis's room smelled very, very familiar. That part of him lived on. Lewisův pokoj voněl velmi, velmi povědomně. Tahle část Lewise žila i nadále. Čím pak asi voněl ten pokoj? Čím pak asi voněl? Těžko říct. Dobře, tohle... Počkej, kam jdeš? Jo, ona se stačí otočit a ona automaticky odejde, jo. To je zajímavé. Dobře, nebudeme se otáčet. Já jsem si chtěl teda podívat, co je vlevo, ale nebudeme se otáčet. Tohle to bude asi hodně, hodně zajímavý trip. Soudě podle té kreativity tvůrců zatím v dosavadních příbězích, tak tohle by mohlo být hodně zajímavý. Mimochodem ty svíčky na té mikrovlnce, what the fuck? Jo, ale každopádně pro dnešek je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Vanishingový ten Carter, What Remains of Edith Finch. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.